Island je jedním z nejlepších míst na světě, kde se můžeme vydat na několika hodinovou plavbu za pozorováním velryb. Nejčastějším druhům velryb, které tu můžeme potkat, patří keporkak. Keporkak je robustní velryba, která dorůstá délky 15 metrů a váží až 30 tun. Opravdu velcí jedinci mohou dosáhnout váhy až 40 tun. Je charakteristický dlouhými světlými hrudními plotvemi, které mohou dosahovat až třetiny délky těla, a výrazným hrbem na zádech, podle kterého dostal své české jméno. Keporkaci jsou známí svým akrobatickým chováním. Často vyskočí nad hladinu moře, což je činí oblíbenými mezi pozorovateli velryb. Živí se planktonem a malými hejnovitými rybami, jako jsou sledi nebo makrely, a používají při lovu techniku zvanou bublinová síť, kdy obklopí kořist bublinami a následně ji naberou svými velkými klamami. Keporkaci jsou pravidelní migranti. Zimní měsíce tráví v chladných mořích, kde se vykrmují, a v létě migrují do tropických vod, kde se páří a rodí mláďata. Některé populace překonávají vzdálenosti až 25 000 kilometrů, což patří k nejdelším migracím mezi savci. Během letní migrace nepřijímají potravu a energii čerpají z tukových zásob. Komunikují pomocí dlouhých zpěvů, které trvají celé dny a slouží k námluvám a sociální interakci. V minulosti byli keporkaci loveni pro olej a kostice, což vedlo k dramatickému poklesu jejich populace. Díky omezení lovu se jejich populace postupně obnovila a dnes jsou rozšířeni ve všech oceánech světa. Keporkaci patří mezi nejstarší druhy kytovců a jejich evoluce je spojena s přechodem z obojživelných předků k moderním velrybám. Jejich nejbližšími příbuznými jsou hroši, nikoli ryby, a jejich předci vedli částečně vodní život s postupnou adaptací na plavání a echolokaci. Keporkak díky své velikosti, ale i fascinujícímu chování, migraci a sociálním interakcím patří mezi nejpozoruhodnější druhy mořských savců. Almost like in Dolphinarium, guys, today. But better. Well, he's definitely not building fat reserves like all the others. All the others will eat as much as they can, burn as little calories as possible, because guys, when they go to the warm waters, they will not eat anything for half a year. So they just live from fat reserves. He's gonna burn so many calories with this tail slapping and these jumps
not gonna be ready to go down south. But I don't think he wants. He wants to be single and play around. I never will.